Pane Odvárko, jste tady? Tak to je dobře. To je vždycky dobře, když jste tady. Tak prosím vás, Facebook se přejmenoval na Meta a hned zrušil stránku pražské neziskové organizace se stejným názvem. Tak bodeď, on se jmenuje Meta, jestli někdo jiný, tak půjde z Facebooku ven. S tím se ten Facebook moc nepáře a on si plete někdy pornografii s, jako s uměním a tak dále. Já s tím mám i svoje osobní zkušenosti, ale s tím nikdo nehne. Tam je tolik lidí, že není možný to zvládnout. Ztracený Američan nereagoval na telefonáty záchranářů, byli z neznámého čísla. To znám taky. To neznám. No. Vytetovaná penisová zmrzlina mi ničí život, přiznal mladík. Věřím. Věřím, ale kdo za to může, že jo? Penisová zmrzlina je nápad k nezaplacení. Matka přemlouvala synovu přítelkyni, aby mu dovolila mít milenky. No bodej, no tak chce pro kluka to nejlepší, že jo? No a holka nepřející se vzteká. Úředníci zrušili ve městě přechody, podle nich je to pro chodce lepší. To je z Česka, to je takový. A myslím si, že v tom je kus pravdy. A 41-letého právníka živí rodiče, soud o zvýšení výživného prohrál. Tak jemu je 41 a pro zpestření vystudoval na Oxfordu. Ale žije doma, chce, aby ho rodiče živili a zdá se mu, že mu dávají malý kapesný. Takže s ním jak šel k soudu, zatím prohrál. Až začnou tyhle děti vyhrávat, tak to bude konec světa. Tak, to by bylo všechno.